15:24. Ale on to věděl, on mi řekl, že pro mě přijede. Ale táta měl pro mě přijet a to si pro mě Místo slovenského Esta. V Kanadě já jsem ty pohodné na nádraží a myslel jsem si, že jsem na letišti. To čo bude? Nevím. tady poškoduješ tady majetek drát. Abych taky na černé stíně. Ty brdi, já jsem asi úplně blbej, teď jdem za Zinou. No, jedem zpátky. Už točíš. Líbí, ani. Si nás nemůže uvést. Ale. Víte, se tam? No celou neprojedeme. Tam už potom nejsou koleje. A kdybych mě tam naložil, tak bych tam nemusel pěšky, to se ví. Nevypadá, že chceš naložit, ale honem. Už ti to zastavilo. Drž hubu. Dobré, je to tu? Chci asi na stranu trošku. Dobrý. Připomínám, že nemám snad ještě vyfocenou skoro žádnou T3 vlastně. Dobrý, právě jsem si... Opatrně přes tu vexlu a bude to klouzat, jo, kdybych to hamoval. Výhoda, že jedem na zadní, že ona to pak jakoby sjíždí z těch lyžin už tam, nebo sjíždí to z té trole jakoby na bok, takže s tím, ale... Tam je šutr. Kde je šutr? Ne, nějaký šutr nebo co? A jo, až dál, tak se v pohodě. A tak mě slibnem, jako jo. Já tady začali řvát, jsem se lekl. Ne, Jo. To je privát, prosím, nechte. Wonderfar. Tornare di là, tornare a poi ritornare qua. Záběr zkažený. Děkuju. Hele, koukejte na tu střechu, Edo. Máme, dávno nejde. Ty, tady jsou ty, keře, pojď se na to podívat, Dušane. Ser se na to.
Držte huby. No, krásně. Sedmdvacátá pětka. Deset 83, 27,5. Já už vystoupit, tak je to lepší. Dobrý, poduchané. Kousek. Dobrý, stop. Stop. Pánové, tady vepředu. Vážení cestující, rychlík číslo 902 společnosti České dráhy ve směru Brno hlavní nádraží odjede od druhého nástupiště ze 6. koleje. Pravidelně Díval jsem se dneska z obě K3 a obě RT6. Na co nedělám to všechno? Trojka. 8. Zabijej mě. Teď tě zabiju. Mám pravdu já, je to na špagát. Mhm. Otázka je, jestli je to na motor nebo na ruku. No, na motor. To se nebavili ještě. Ale vidíš, hele, ten špagát je tady. Jo. Kde to je na špagát? Jo. Špagát je jenom nouzovej, tam je motor. Nezdravte. Dobrý, no, udělal si to cestičku. Teďka to ometá právě ty odborníky. Třeba to nechytne. Zatím dobrý, a vy se ho prostříháte, ale. Opatrně, teďka do toho najíždí ten zvednutý smeták, ten velice opatrně. No to bych možná je riskoval už. Můžeš ještě kousek, ještě máš 3 metry k tomu keře od smetáku. Dobrý, můžeme, ale on to možná chytne za lano, tak opatrně, jeď opatrně. No dobrý, jeď, ještě kousek, ještě můžeš. A teďka to uvidíte, co to dělá s tím lanem. No a jsme celý v tom šturcu. Zastav, Dušane, to nepůjde dál. Dobrý. Kompozice. Dobrá kompozice. Vážení, prosím vás, kdybyste vyklidili prostor před lokomotivami. Je to z důvodu vaší bezpečnosti. A kvůli fotografů. A teďka poslouchejte, teďka budete správný rakoskovečku. To tam to netlačí. Je tam drezína. Že by výměna.
se nám tady všechno zapne a rozsvítí. Ano. A všechno začne fungovat. Zajisté. Ano? No, super, je to posraný. Je to posraný. No dík teda, hydrato. Michalko, bacha. Starý stroj, tím jsme jeli do Šumperka. Ty to natáčíš? Jo.